když se podíváme na ty postavy, co jsem minule slíbil, a omlouvám se za tamto video, já jsem tam zapomněl, že na PlayStationu je limit 15 minut a trošku jsem na to zapomněl, takže vlastně jsem úplně mi to vypadlo, jak jsem úplně vám říkal, že mi to automaticky zkrátilo o ten čas. No a je to tak. Ale takže teď bych vám chtěl ukázat jakoby vlastně ty agenty, jakoby vlastně jak vlastně tak. Takže jdeme od začátku. Takže když si to zapnete poprvé, dostanete začátečního, budete hrát za rekruta, jenom za rekruta. A jakoby bude tady SEALs, FBI a tak všechny, prostě všechno. No a jak si to podobně budete otevírat, tak se vám tady budou odemykat. Tady jsou útočníci, s kterými útočíte, a tady jsou obránci, s kterými bráníte. Takže se vrhneme na prvního útočníka. Je to stage. Průrazné kladivo, používá průrazné kladivo k překonávání zničených povrchů. Jo? Jako, je to jeho speciální zbraň. Já se teda na něj kouknu a víte, že má teda to kladivo, může s ním zničit snad úplně všechno. Tady je to video, ano, když se ho takhle pustíte, víte, je o něm video. Jo. A prostě on může ničit výstroj, má brokovnici a kulomet. Já používám teda kulomet, protože je lepší. Ta pistolka je špatná, takže používám úzinu. A fleše. Fleše určitě používám fleše, protože to je lepší. A teda, tak to byl první. Jdeme na druhého útočníka, je to Tancher. Má speciální granát, který vypne všechno elektrické v jeho dosahu, tedy. A je takovej, já nevím, mně se moc nelíbí teda osobně. Má teda tady taky video, ale osobně se mi nelíbí. Já nevím, hrát bych za ní nemohl, takže asi ho trošku přeskočím. Tohle Ash, to je, má přesně granátomet, který jakoby on se zavrtá do zdi a pak vybuchne a tu zničí. Takže je to hodně dobrý. Výborný, má výborný zbraně, má R4C, to je prostě elita. Prostě to trefíte snad všechno. Tohle zbraní. Všechno. Takže tohle by byla Ash, to by byl třetí útočník. Pak je tu Termite. Ano, Termite, ten má extrémní nálož, která zničí úplně všechno. Zničí i zesílení té zdi, jako když to tam položíte, tak to zničí. Zničí úplně všechno. Hodí se, musíte ho mít v týmu, když jste útočníky. Fakt je dobrý, když ho tam je, protože on zničí tu opevněnou zeď, což je výborný. Má stejnou zbraň jako, má vylepšenou teda zbraň jako Ash. A je fakt jako výborný do týmu. Je to fakt, je třeba. Twitch, přiznám se, nikdy jsem za ní nehrál, nikdy.
takže nemůžu to posoudit. Jako používá šokovaný dron, jako že vás šokne a ubere vám 10% života. A jako, já nevím, já jsem nikdy nepoužíval, takže fakt netuším a nevím. Asi je dobrá, já nevím, hodně lidí používá, takže nemůžu k ní nic říct, protože jsem ji nikdy nehrál, takže tohle radši přeskočím, protože za ní vůbec jsem nikdy nehrál, takže jsem si jenom koupil. Mantag má štít, který se prostě rozloží dolů a zakryje ho celýho, což je hodně dobré, to je hodně velmi dobré pro tohle, protože a ten štít prostě, já za štítaře hrál hodně dlouho, ale ne za tohle. Za tohle hrál můj kámoš, který fakt tenhle má rád, že se mu rozloží až dolů, takže ho nikdo neprostřelí, vlastně nikde nic nemá, žádnej tohle, takže to je výborná věc. Takže jdeme na další Glass, nikdy jsem za něj nehrál, prosím vás, nikdy, takže prostě jenom ho tak přebáznu prostě. Nikdy jsem to za něj neskusil, hrál za něj kámoš, všichni, ale já jsem nikdy za něj nehrál, neodvážím se na něj, nejsem sniper, takže asi ne, tenhle agent mi prostě nevyhovuje a nikdy si ho prostě nevezmu. Takže má přepínání optické zaměřování, který zvyšuje dohled a hlavní zbraně a přenost na dlouhé vzdálenosti, jo. Takže je to vlastně sniper a může i na blízko. Takže nevím, nikdy jsem to za něj neskusil. Takže má teda docela dobrou zbraň, jako víte, že jako ubere ta zbraň hodně. Ne, nevím, co mu mám říct, nevím. Teď fúze, to je můj nejlepší, co jsem kdysi používal. On používá kazetové nálože, které se chysají ke zdem, prorazí je a na druhou stranu vychrlí řadu granátů, což je úplně, ale nesmíte to používat, když je rukojmí. To se mi stalo, že jsem tam hodil granáty a ono to zabilo toho rukojmího, takže jsem vlastně prohrál tu bitvu, takže to je, nesmíte to používat, když je rukojmí. Když je bomba, haste to tam jak svině, třeba hoďte to tam 3krát, myslím, že máte 3 pokusy, jo, ať to tam pořádně vybombardujete, protože ty hráči tam budou tam stát, prostě a ten štít, no, jo, prostě to je výborný, když to za něj fakt umíte, jako já neříkám, že jsem za něj uměl dobře, jako, ale docela jsem za něj uměl. Aspoň něco, teda nikdy se mi to nepovedlo, dostal jsem headshot, takže, ale je to výborný hráč, já ho mám rád, nemůžu k němu nic říct a má dobré teda, má video, má fakt dobré video, to co se mi líbí. Jo, tady vidíte odkud je, jako máte tady i datum narození. Jo, jméno agenta, surk, prostě váha, výška, máte to tady všechno. Já nevím, k čemu to je, takže vůbec netuším. Takže teď se posuneme na dalšího. Prosím, zase jsem za něj nikdy nehrál. Takže nic k němu říct nemůžu. Já vím jenom, že když proti němu jdete, prosím vás, nekoukejte se na něj. On má takovou sviňárnu, že ze štítu prostě udělá jakoby flashbang a oslepí vás to, takže raději, když máte přímo napřímo, tak já bych se koukal do země, teda když ho potkávám, tak se koukám do země, on mě teda většinou skoro zabije
ale kouknu, on mě skoro oslepí, otočím, zastřelím ho, jo, výborná taktika na něj. Já nevím, používá průraznou nálož, má dobrou zbraň teda, má dobrou pistolku, to musím teda říct, že tam mě teda pěkně štve, tam mě přímo vytáčí, to je teda přímo, tam mě úplně dožírá ta zbraň. Takže jdeme na další. IC. Ona detekuje všechny jakoby nálože, detekuje všechno prostě elektrické a má výbornou zbraň, jako vždy má auč prostě auč. To je, nevím, ale fakt tohle doporučuji, tuhle ženskou. Fakt ji doporučuji, má auč a ta její schopnost je taky vynikající. Přesouváme se k mojemu nejlepšímu, prostě tohle je můj, já nevím, můj nejlepší, je teda za peníze, jsem se ho koupil. Je na něj strašně moc peněz, aby jsem si na něj viděl, takže já na něj štval, takže jsem se ho koupil za peníze. A má teda, jak už jsem minule v tom videu, má normální pušky na brokovnici a z brokovnice na pušku, což je velmi dobré, třeba když jdete do baráku, tak si přepnout na tu brokovnici, což je lepší. A jo, jak jsem minule říkal, tak má 2 zbraně. Má tuhle zbraň, je to hrozná zbraň, nenávidím ji, přímo ji nenávidím. Kope strašně. Jo, ona vystřelí jednou a kopne vám to úplně někam nahoru, což je u téhle zbraně hrozný. To prostě, prostě ne. Tohle je hodně lepší, jo, střílí to jednou rázně, ale trefíte s tím snad všechno, co jde. Všechno. Jo, viděli jste v tom replay, že jsem trefil headshot. Prostě není problém. Já jsem teda určitě problém neměl s tím to trefit. A prostě, jo, mám to rád. Nemám rád tuhle zbraň, tu nenávidím. Jo, to je vše asi tomuhle. Pak je tady ještě jeden útočník, ale toho jsem si ještě nekoupil, takže asi na něj dlabu, protože to nemá cenu. Já se jako má jedinou výhodu, že můžeme se na něj kouknout. Já se na něj kouknu určitě. Víte, má na své zbraně může mít štít, jo. To jsem říkal. Nevím, asi to je jeho speciální zbraň, speciální schopnost, jinou asi nemá. Já nevím. Asi... Ne, nebral bych ho, určitě ne. A jako, jestli si myslíte, vyberte si, klidně vemte si, co chcete, já jenom říkám, prostě, co se mi líbí, co, podle mě, prostě, podle mého uvážení, já vím, nikdo do toho prostě nechce spát prachy, takže to bude hrát tak, jak to je, takže Baka bude mít za hodně dlouho, což je jasný. Já neříkám, že všichni musíte do toho rvát prachy. Jasně, ta společnost chce asi vydělat, ale nemusíme jít spát. Takže asi... Takže... Já ji asi nebudu... Tak... Nebudu vám jít spát, takže... Jdeme asi na obránce, protože... Já nevím, ten bug je výborný, ale prostě za velký peníze. Já prostě nevím, co mám vám k tomu říct. Asi jedinou věc, co vám k tomu řeknu, tak jak chcete, dějte podle svého uvážení, já vás nikam spát nebudu, prostě vám jenom dávám rady a tak. Takže jdeme na obránce. Smoke má
pokládání dálkového odpalovaného nálože s tektickým plynem. Já ho osobně jsem ho velice používal, je to výborný, je jako když to hodíte 3 nálože, tak prostě nemají šanci ty, co proti vám jdou, prostě. Vy to tam naházíte, vniknete tam, prostříte a prostě můžete jít, vyhrajete jim bitvu. Takže doporučuji, hodně doporučuji Smouka. Hodně doporučuji. Takže jdeme na další. Mood. Tohle hráče musíte mít vždycky v týmu, vždycky. Pokládejte, on má takovou speciální, že položí rušičku, takže ruší ty malinký vozítka, co vás hledají. Položte to vždycky do těch dveří, co jedou dovnitř, do ty vaší, jakoby do toho vašeho pokoje, kde máte držet tamto, protože oni to ty hráči nemůžou přeskočit, můžou to přeskočit, ale je to strašně těžký. Ta rušička je zruší, úplně vyruší a oni ztratí kortoru a budou vidět, jak jste minule viděli v tom replay, jak jsem tam viděl takhle, jakoby, že to blikalo, takže je to špatný a má to dobrý video, fakt to má dobrý video, jo, a asi nějak tak, takže nějak k tomu. Jdeme dál. Castle. Já říkám Castle na zabití, protože tohle je fakt Brutus. On může pokládat na dveře, na okna. On může pokládat speciální barikádu. Používám ho, osobně jsem ho používal. Teď jak mám tu Frost, tak ho nepoužívám. Ale je to výborný. Je to, já osobně doporučuji taky jako Smouka, tak osobně doporučuji Castle. Hodí se do týmu, oni to nemůžou prorazit, jakože to prostřílí a vidí přesto, takže to nemůžou takhle udělat. A vy máte ochranu před tím, abyste nestříleli zbytečně, když oni si tam třeba odkryjou jednu tu paletu toho dřeva, tak aby vy jste nestříleli do dřeva, ale přímo, když to oni rozbijou, tak to rozbijou celý a musíte střílet do něj celý, do celého do toho nepřítele. Takže je to vlastně dobrý, výborný. Má výbornou brokovnici, já teda na něj osobně používám kulomet a mám na něj speciální barvu. Já jsem si koupil nedávno, jestli znáte novou hru od Tom Clancy jako tahle, je to Division, The Division. Už to mám dohraný, mám to asi 3 dní, už jsem to dohrál. A mám na něj speciální barvu, přesně od Division, co jsem dostal, já nevím, asi za něco jsem dostal. Jo, mám na ní speciální barvu. Nevím. Je to dobrý, je to dobrá zbraň. Osobně taky doporučuji. Takže jdeme na Pulze. Kámoš má velice rád Pulze, používá ho, má stejnou zbraň jako Castle a má přesně to, že vidí váš tep, jako vidí vás, jako že on si dá takovou kamerku a vidí přes překážky, co jako, já nevím, jestli vidí váš tep nebo něco takového, já nevím přesně, ale je to docela sviňárna, protože vy stojíte za rohem a víte o něm, ale on o vás neví. Takže když on vleze z okna, takže vy ho zastřelíte, takže je to docela svinský. Osobně nedoporučuji. Osobně doporučuji. Od kámoše to doporučuji. Prej je dobrý, já nevím. Hrál jsem za ně asi 2krát. Takže asi nějak tak, no. Jo. Takže jdeme další. Dot, já nevím, jak se to čte tohle. Dot má speciální pistol, která oživí na dálku, což jako je to doktor. Osobně je to doktor. Podle mého uvážení je to doktor. Určitě je to doktor. Protože má teda brokovnici a nebo kulomet MP8 5 a nebo má ještě P90, což nemá dobrou účinnost. Určitě ne.
určitě má dobrou kadenci, kapacitu a mobilita. Ale ta účinnost je špatná. Ta není moc dobrá, jako... Jo, říkám, za sebe, použil jsem ji dvakrát, nelíbila se mi, měla dobrou teda tu kadenci, ale nic moc, jinýho nic moc. Takže asi nějak tak. Vidíte, že tady můžete dát ostatní drát nebo rozložitelný štít. Já si dávám teda osobně rozložitelný štít, protože je lepší a dávám si určitě LEP 589, ruční palná zbraň, to je prostě Magnum prostě. Je to upravený Magnum, já, prostě tak. Potom je tu P9, účinnost strašně slabá, nedával bych si ji určitě ne. Vidíte, že má jenom jenom lepší kapacitu, nic jiného, takže ne, určitě bych to nebral. A teď Rok má speciální balík, který jakože položí neprůstřelné vesty na zem a každý z týmu si je může vzít, takže je to docela dobrý, jako přidává to docela něco, ale jinak asi nic. Rychlost, zbroj je na 3, rychlost je na 1, to je hodně špatný a tohle je dobrý video. To je opravdu vynikající video. Doporučuji, určitě doporučuji. A teď Kapkan, můj nejlepší, snad první, co jsem si koupil, tak to byl on. On může zařezávat bomby do oken, dolů, do dveří. Prostě je to sviňárna. Vy když zapomenete si to kontrolovat, šlápnete na to, boom, jste mrtví, nezmůžete vůbec nic. Můžete maximálně tak řvát, ale vlastně ničím si nepomůžete. On prostě má ty miny a je to dobrý. Teď jdeme na Tachanka. Má jakoby vlastně těžký kulomet položený. Může ho používat celý tým a vydrží toho teda obrovský moc. Obrovský, fakt. Má brutální brokovnici. Teď nevím, jestli na ní mám zrovna tu brokovnici. Jo, mám. Mám na tom tu brokovnici. Je to prostě brutál. Já jsem ji teda nepoužíval, já jsem ji nechal kámošovi, co u mě hrál, tak za ní hrál. Je fakt dobrá, doporučuji, taky. Jágr. Nevím, co dělá. Nemůžu nic říct, nikdy jsem ho nepoužil. Mám ho tu jenom tak, abych si mohl vytahovat, že mám všechny. Takže... Využívá nějakou obranný systém k zachytávání granátů dříve, než vybuchnou. Je to asi dobrý? Já nevím vůbec. Nevím, co k tomu mám říct. Má docela dobrou zbraň, karabinu. Nevím, asi ho přeskočím. Bender má hodně, ale fakt hodně dobrý tohle. Protože vy, když opevníte tu zeď a on tam tohle položí, tak on to zelektrizuje a oni nemůžou tam dát tu bombu, takže nemůžu odpálit tu zeď, protože ono to zelektrizuje tu bombu a ona nemůže vybouchnout. Hodně to dávají třeba na ty dráty, co položíte na zem, ty zelektrizujou, ty docela štvou teda docela hráče, hodně štvou hráče. A já mám teda osobně z něj respekt z touhle hráče, kdo to umí, ten vyhrává bitvy svému týmu. Ten, kdo to s ním umí, já to s ním vůbec neumím, já to pokládám všude.
Já jsem prostě amatér v tom banditovi a prostě nesmím ho mít, prostě nesmím. Protože to je nad můj úroveň, prostě je to těžký, fakt těžký je to. Fakt těžký je to. Jako... Je to fakt těžký. Fakt, asi ne, pro mě to asi není. Takže jdeme dál a jsme u mojeho miláčka. Prostě to je všechno, prostě to je moje všechno, to když jsem dostal tak. Prostě tak jsem myslel, že s ničím hrát nebudu už. Pokládá mechanické pasti, které paralyzují nepřátele, takže je vlastně položí na zem a vy je jenom dorazíte. Což je velmi dobré, když třeba ty pasti zůstanou, když umřete, takže když prostě jde někdo a myslí si, že už vy nežijete, takže už tam nejsou pasti, takže on tam skočí třeba z okna a skočí přímo na to, takže vy tomu týmu vlastně pomůžete, i když nežijete. Takže je to výborná věc, výborná. A dává se to do drátu, bacha na dráty. Vím, že ten teď řekl, ale prostě budu upozorňovat hráče, aby prostě si hlídali ty dráty. Já vím, tuhle hru asi Čechu moc nehraje, ale zkuste jich fakt, doporučuji tuhle hru. No a tímhle končím tuhle sérii, kterou jsme dokončili tím, jak jsme vyprávěli o všech dílech speciálních, prostě agentech. Končím to prostě a věřím, že se někdy setkáme prostě. Věřím tomu, kdo se na mě koukáte. Napište mi, jak se jmenujete, já se vás klidně přidám do týmu, hraju s kámošema. Hraju se všema, prostě můžete napsat, já si vás přidám, mě to nevadí. Já klidně, už jsem zjistil i, jak se dávají týmy, zjistil jsem to hned po tom videu, co jsem natočil, hned jsem to dal, dáte trouhenček a pozvat hráče a dáte si je do týmu. Já vím, že asi někoho bavit tahle hra nebude, tak se na to nekoukejte, já za to nebudu nikoho zabíjet, já prostě jenom chci, abyste to někdy zkusili. Já tu vždycky budu, vždycky si se mnou můžete zahrát. Jmenuji se, počkejte, Murk CZ2, já prostě, jo, jmenuji se tak, prostě můžete si mě přidat i vy, já se klidně s váma zahraju, mě to nevadí, já mám čas, určitě to si s váma zahraju si i s váma můj kámoš, který bude natáčet taky, takže určitě si s váma zahrajeme a není problém hrát prostě s youtuberama. Já nejsem teda osobně velmi dobrý youtuber, ale prostě tak. Takže čus lidi, všechny vás zdravím a těším se někdy, že si zahrajem. Čus.